Tak začínáme, jdem na to. První točení, jsem na to zvědavej. Uvidíme, jaký to bude. Ale těším se. Kolem nás je spousta krásných míst. Častokrát se ale stane, že se vydáváme pouze po těch nejznámějších a na ta méně profláknutá místa se vůbec nedostaneme. Právě na tyto menší, nikoliv však méně zajímavější památky a lokality Plzeňského kraje jsem se zaměřil. Tak naskočte a pojeďte se mnou. Právě začínáme. Jsme v Oseku a jdeme se podívat na naši první dnešní památku, kterou vidíme. V nadmořské výšce 420 metrů se nachází kopec Kamík. Z toho se až do 20. let 20. století těžil kvalitní cestářský kámen. Roku 1750 nechal tehdejší vlastník oseckého panství Jan ze Štenberka postavit na vrcholu Kamíku letohrádek. Již v roce 1839 zbyla z letohrádku pouze ruina. Proč tak rychle spustil, není dodnes známo. Do letohrádku jezdilo panstvo ze zámečku na severovýchodní straně obce a pozor, dokonce na lodičkách přes rozlehlý rybník. Ten byl ale zrušen po zániku oseckých železáren kolem roku 1814. Poslední úpravy na letohrádku proběhly v roce 2006. Celá ta stavba je asi trošku menší, než to vypadalo na fotkách, ale vůbec to nevadí, protože jsou tady krásné výhledy. A zrovna tamhletím směrem jsou Rokycany a ten kopec, na který se díváte, tak tam je rozhled na kotel. Ale tam třeba zase někdy příště, protože dneska máme namířeno na úplně opačnou stranu. Přímo pod Kamíkem se ještě nachází starý židovský hřbitov zřízený roku 1700. A kam to bude teď, Budy? Mohli bychom třeba na tu radení, ne? No, u hradu zůstaneme, ale vsadím se, že na tuto radě si ještě nebyl. Zřícenina hradu Salon. To je náš další dnešní cíl. Na kraji obce Březina se tyčí zbytky tohohle hradu a sám jsem zvědav, protože jsem tu taky ještě nebyl, na to, jak to tam bude vypadat. První zmínka o hradu se datuje do roku 1389, kdy zde sídlil Jindřich z Ostenberka. Poté hrad střídal majitele až do doby 30leté války, během které spustil. Tak jsem se dočetl, že původně se ten hrad jmenoval Březina, ale počátkem 19. století byl zrestaurován a přeměněn na altán, kterému začali říkat právě Salon. Tak je to do dneška. Pokud pojedete kolem, třeba s kolem, určitě se tady alespoň na chvíli zastavte. Děti můžete vypustit na přilehlé hřiště a když poprosíte pana vodníka, možná vám je na chvíli i pohlídá. Jestli má tahle rozhledna, kam se právě teď chystáme, nějakou výhodu, tak je to, že od parkoviště až k ní nás dělí přibližně 100 metrů. Takže se moc nenadřete. A kdeže to jsme? U rozhledny na Vrchách. Ta se ční nad obcí Břasy. To je u Stupna. No to je u Všenic, tam máme chatu. No to je za Chrástem, ale to je jedno. My se hlavně chceme podívat, jak to vypadá nahoře. Vnitřek rozhledny se skládá z několika pater. V každém z nich najdeme něco jiného. Fotky ze stavby rozhledny nebo třeba výrobky žáků ze základní školy ve Stupni.
dřevěné rozhledny, která se otevřela v roce 2013 a stavěla se přesně 2013 hodin, můžete vidět až na zasněžené vrcholky Alp. No, dobře, tak dohlédnete maximálně na Šumavu, ale i tam je to pěkný. Tak rozhlednu jsme měli celou pro sebe, ale my už můžeme dál, protože jedeme do Vranovic na místní Stonehenge. Tak, míříme do lomu Terezie, tady u Vranovic, a přiznám se, že jsem tady po několikátý, protože to je pro mě ráj. Můžete tady najít zkameněliny, ať už živočichů nebo rostlin, když si dáte chvíli práci a jste trpěliví, z období karbonu z pravohor, přibližně 360 milionů let starý. Kromě koz, ovcí, prasat nebo třeba i oslíků tady najdeme organismy mnohem starší. Stovky milionů let, pohřbené v čase. Je pravda, že už se sice moc nehýbají, ale to vzrušení, když něco najdete. A my jsme našli. Na spoustě kamenech je zde vidět, jak zbytky rostlin a živočichů uvízly v nánosech bahna a hlíny. Po desítkách milionů let vzniknou zkameněliny a ty pak nějaký zvědavec zase objeví a může se jimi kochat. Stačí vyjít na kopec vedle lomu a už jsme u kamenného kruhu na vrchu Hovězák. Kamenný kruh zde postavil spolek druidů v roce 2021. Ten je zhotoven z 8 kamenů po obvodu a ve středu je úžasné meditační sezení, kde se nádherně zrelaxujete a dobijete energií. Už jsme na cestě 5 hodin. Nám se to možná nezdá, ale je to tak. Každopádně ještě než dneska budeme končit, tak si musíme dát rande u Jacka, protože bez toho by to nebylo ono. Dneska jsme u konce. Projeli a navštívili jsme několik míst, která nejsou zas tak známá, ale mají své kouzlo a stálo za to si je prohlédnout. Na další cestu jsem se rozhodl vybavit dronem, aby byly záběry ještě poutavější a dokonalejší. Tak snad brzy.